Jak to, že to nejde vyklaknout? Aby se viděli. Ty, oni to přelepili nebo co? Jo. No, že on se to pak nahrává. To lidi, to, to. Jen tak, mě se líbí rozbalovat nový věcí. No jo, je to fakt hezký, že se tady pár centimetrů. Tak tady jde nabíječka. Kdyby tam, jo? No, ta mobota je krásná, voní. Krásně to voní, ta hra. Hleď, a ten, jo, aha, tak to. To už je nejvinník. Je to takový hrbolatý, no jo. Otevírá se ten noťaž z druhé strany, tady máš panty. Jo. Když já vidím, jak je to psaný, tak jsem... To je v obrácení. A Karol, že se to tomu letáku podívá, a jenom tady jako všechno nechávám, Karol, jak vidět slovem, a no, abych měla tomu Jaroušovi, já tam ježiš, když mi už z toho právě vyzvělení, to je nějak zajištěný. Vráťo, poradí mě do lidáce, to nějak zajištěný. Tohle u nás to zajištěný, ono to trošku klade odpor. Ty panty nám to taky na začátku chlubuje. Na začátku. Jo, může se tam připojit retráky speaker. USB. Takže můžu stávat přes kameru, takže už bude... Takže už budeme moct zkusit přes tou kamerou to zkusit stáhnout, aniž bychom zkusit to přes ten noťaz, šli to nějak přes ten noťaz potom to přetáhnout. Oni to stejně jako ten přenosný DVD přehrávač, když byl nový, tak je takhle stejnou barvou. Že to chladá takový odpor. Musíš jít zabrat, nám to dá taky stůl, ale oni jsou ty panty nový. Tomu já říkám teda odpor. Tadyhle tlačítko, no. Až jsou repráky tady. No i spíška. Jo, jo, je to vidět, tady je reprák. Tady je speaker, tady je taky speaker. Takové taky něco, ale to jsou asi... Větráky. Větráky, ano. Větrák. A tady je repráky, tady je vidět ten obdélník.
jsou ovální. Jsou to obdélníčky, tady taky ten stejný. Jsou to obdélníčky. Webková kamera je tam taky.